Ahoj smečko, border collie určitě znáte, ale znáte border terriera? Tak si pojďme společně představit tohoto příručního sympatiáka se sportovním tělem a vášní prolov. deteriér vznikl v průběhu 18. století v severovýchodní Anglii poblíž hranice s Kockem. Cílem farmářů bylo získat pracovního psa, který by dokázal hubit drobné hlodavce a který by během lovu na lišku byl schopen běžet podél koně, držet s ním krok a v případě potřeby mohl pronásledovat lišky do jejich úzkých ukrytů. Důležité bylo, aby psy byli dostatečně rychlí, vytrvalí, nenároční na péči a odolní vůči všemu rozmarům počasí. Pod Terrier byl ceněn pro své skvělé pracovní schopnosti a občas ho bylo vidět i na některé zemědělské výstavy. Ale většího zájmu chovatelů se nedočkal a mimo rodnou Anglii byl do počátku 20. století téměř neznámý. Ani dnes se neřadí mezi vysloveně módní plamena, ale to neznamená, že by mezi chovateli neměl své četné příznivce. Hlava border terriera se podobá hlavě vidry. Oči jsou tmavé a mají čilý soustředěný výraz. Má silnou kůži, pokrytou tvrdou a hustou srstí, doplněnou o kratší podsadu. Border terrier se vyskytuje v barvě pšeničné, červené, modré spálením nebo šedé spálením. Váha dospělého psa se pohybuje v rozmezí od 5 do 7 kg. Tak typické povahové vlastnosti tohoto plemene přímo souvisí s jeho původním určením jako loveckého teriéra. Je to hlavně pohyblivost, živost a nekonfliktnost. A mezi loveckými teriéry je border teriér považován za jedno z nejklidnějších a nejsnáze ovladatelných plemen, ale stále je to teriér s jeho typickým teriéřím temperamentem. Border terrier je plemeno, které se hodí vlastně pro každého, kdo je schopen a ochoten se mu dostatečně věnovat. Já bych řekla, že majitele šťastných border terrierů lze rozdělit zhruba do tří skupin řekněme, že se jedná o aktivní myslivce, potom sportovně založené rodiny s většími dětmi a nebo mladé páry dosud bez závazků. Pokud se majitel bordeteriéra nechce věnovat lovu ani lovecké kinologii, tak pro vybití temperamentu tohoto plemene může použít většinu psích sportů. Dle mých zkušeností, i když Border Terrier je schopný e, vy, vykonávat vlastně všechny moderní pří sporty, tak e, sám má nejraději agility a coursing. Ještě bych ráda podotkla, že pokud se e, Někdo chce s bodeteriem věnovat výcviků ve větší míře, tak v drtivé většině případů se nejedná o žádné aportéry, takže pokud se bodheteria chcete zavázat, je lepší mu nabídnout něco k jídlu. Co se týče péče, tak bych asi zmínila v prvé řadě péči osrst, tam u, stejně jako u většiny ostatních plemen, tak pravidelné pročesávání srsti není na závadu, ale border terrier patří mezi plemena, jejíž srste udržuje trimováním, což je mechanické odstraňování odumřelé srsti, která sama nevypadne. Trimovat je nutné minimálně dvakrát ročně, a u jedinců, kteří jsou drženi v bytě a nebo se účastní výstav, tak mnohem častěji. Srdce v žádném případě nesmí stříhat nebo holit trojkem, protože pak ztrácí hrubost, barvu a především tu praktickou samočistící schopnost, která je tak jako žádaná u pracovního teriéra. Stejně jako jiná menší plemena psů, je border terier náchylnější na tvorbu zubního kamene. Tak border terier je poměrně zdravé plemeno, ale existují u něj dvě dědičná onemocnění, která jsou typická jen pro toto plemeno. Jedno je označováno jako SLEM nebo jako SPS v překladu syndrom třesů O onemocnění je jednoznačně rozpoznatelné, již už štěňat před odběrem a budoucí majitel se osobně s postiženým štěnětem nejspíš nikdy nesetká. K dispozici je spolehlivý genetický test, který by měl sloužit především jako prevence, že v chovném páru nebudou dva přenašeči tohoto onemocnění. Druhé onemocnění je označováno jako CECS zjednodušeně křeče bordru. Bohužel přes doslova celosvětové úsilí chovatelů se dosud nepodařilo nalézt ani genetický test, ani jiný způsob jednoznačné a spolehlivé diagnostiky. Onemocnění je velmi podobné epilepsy a někdy se poprvé může projevit až u starých jedinců. Co se týče toho prvního onemocnění, toho třesuštěňat, tak postižení jedinci se většinou nedožívají dospělosti, i když onemocnění samo o sobě letální není. Týká se to ale jenom postižených jedinců, přenašeči jsou naprosto zdraví. Co se týče toho druhého onemocnění, těch křečí borderů, tam vlastně to omezení toho, té kvality života je dost podobné jako třeba u psů nemocných epilepsí. Jak se vám líbí Border terier? Znali jste ho už dříve? Pochlupte se nám do komentáře. Tlapku na to!